průvodkyně. Moje první hora v životě. Počkej, moje první 2000. Ještě jsem ani na Sněžce nebyla a už jdu do 2000 metrů nad mořem. Tak mi zamávej, ahoj! Marča nasadila mega tempo. Nachopen je. Takže za 1,5 hodiny jsme tamhle na vrcholku. Je tak? Je tak, to vůbec nevěřím. Ale dobře. Tak jdi první. A musím říct, že mám víc energie než dole. Což je divný, ale je to tak. Kačíti, ty elektrolyty nějak zastavily. Tam je náš cíl. Tam je náš cíl po tom, co vyjdeme na cíl. Jak se cítíš? Jde to. Jako jde. Já doufám, že je otevřená hospůdka, já si tam potřebuji dát Coca-Colu. Tak jsme na vršku. Co říkáte na náš hike? Dobrý. Jo, To bylo hovno. To bylo hovno. Já jsem teda trošku vyšťavená. Já ani ne. Sabinka mega lže. Já šla v zátahu, já ani jednu přestávku, padám utíkal. A dobrý, jsem ráda, že jsem šla. A jdu si taky dát Majku s rohlíkem. Tak čau. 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 Jak když to takhle zoomnu. My se bojíme, aby bylo vůbec otevřeno. Pro mě je zavřeno. Ale kouříte. Tak je otevřeno. Tak kde je to sluníčko? Ano. Jí fotografírám. Každopádně já už mám Coca-Colu. Je to mega pěkný. Jako říkám si fakt třeba večer takhle při západu slunce. To je vončo. Tak dobrou chuť. Život bez lepku. It's better to feel pain than nothing at all. The opposite of love's indifference. To je hezký. Kolikrát už jsem za... Pay attention now. No a šli jsme tak dlouho. Kolik je? Nahoru jsme to šli 2 hodiny, asi 50. Takže já dala 6,4. Takže já dala 6 8000. No, tak říkej. Já. Takže Everest, No, tak K2, Kanchenjunga, Lhotse, Gasherbrum 1, Broad Peak, Gasherbrum 2, Shisha Pangma. hezky. Já taky mám 14, hodně dobrý. So pay attention now. Že jsme byli tam nahoře před chvilkou. Že mi to teď přijde úplně mega zase vysoko. To je crazy. The opposite of love's indifference. To je krásný výhled na to auto. Je započítaná prostě. My jsme úplně jako zmořený. Finish konečně. Co by, ať nám nenaskočí do kufru? Má nějaký klíče v sobě. No, jsem si trošku bála, že nebyl elektrický oblek, ale snad nám GPS-ka. Já si trošku